Co je tohle? Fuj. Co to je? Fuj, to se hejbe. Já něco slyším. Co to je? To zní, jako by si někdo něco vařil. A jo, je to tak. Někdo si vaří kafe. Jo, co to je? To vypadá, že tady už jsou loutky. Tvoj, co to je? Co to je? To nevypadá na sbírkový předmět. Co to je? To tu nebylo. Tak co to tu máme? Bonbon. Bonbon s ořechama. Jo, co to je? To bych měla prozkoumat. Tady to vypadá strašidelně, co to je? Ano, že by tam byly zavřený myši? Tyjo, co to je? To jsou úplně placatý loutky. Ah.